portál Proti Prout, kontrarevoluční magazín Petra Hajka dne 24. 4. 2022 uveřejnil článek s názvem Nepráskám nahlašuji, co skrývá dezinformace, že Mariupol žádá svět o pomoc, co se skrývá v podzemních bunkrech, o které je takový zájem, skrývá něco Vladimir Putin rozkazem neutočit na nácky, přijde happy end, Autor článku Petr Hájek poznamenává, že i z nekonečné hory mainstreamových lží lze občas vyčíst záchvěv, nezamýšlené v uvozovkách informace a jako příklad klade otázku, jaký v uvozovkách poklad se asi skrývá pod zemí železáren Azov. V uvozovkách nahlásit dezinformace není práskačství, možná ti není příjemné někoho nahlašovat, uvědom si ale, že lži ve veřejném prostoru jsou nebezpečné tak zní základní mantra nejen naší liberálně totalitní diktatury, kterou soudružsky v úzovkách protikaná vláda zveřejnila na svém webu. Firma nic.cz, která na pokyn tajných služeb a se souhlasem soudruha premiéra vypíná o 106 další a další weby. Před pár dny se pochlubila, že se jejich počet blíží tisícovce, poznámka svobodného rádia, nejedná se jenom o politicky motivované weby, jedná se i o obchodní organizace, e-shopy a tak dále. Ale to zřejmě asi naše vláda přehlédla. Nebo že by zprávy o výzvách porušování vybraných zákonů a článků ústavy v závorce svoboda, svoboda slova, projevu a tak dále, nepatřily k dezinformacím, ale k základním pravidlům fialové tyranie, takže jde naopak o pravdivou informaci? Za je správně. No tak se tím musíme řídit. Lži ve veřejném prostoru jsou přece nebezpečné. Po titulek nepráskám nahlašuji. Nahlašuji tedy zásadní dezinformaci. Mariupol žádá svět z posledních sil o pomoc, hlásá titulek na novinkách, které asi brzy příponu CZ mít nebudou. Mariupol, totiž určitě svět o nic nežádá, je plně v rukou ruských osvoboditelů Doněcké a Luganské lidové republiky a místní domobrany. Ve městě jsou však železárny a v jedné jejich části zatím podzemních apartmánech přežívá skupina asi dvou tisíc pozuby ozbrojených nacistů z pluků Azov. Ale ani ti o záchranu nežádají v uvozůkách svět ale pouze vlády podřízené protektorátu USA z větší části v uvozovkách zaparkované v americkém dole na bezcené dolary zdaní nevolníků poplatníků, zvaném dáme vám na to, zkráceně na to. A to je v celku nepatrná část světa. Také je ovšem možné, že miliardář Ivo Lukačovič, majitel seznam.cz, který jistě také brzy vypnou pro tisíce podobných dezinformací, vlastník třetiny novinek asi netuší, že něco mimo Spojené státy a EU existuje. Podobal by se tak zhruba 17% amerických středoškoláků, kteří v závorce podle průzkumu vědí, že Evropa je jedním ze států Americké federace. Je sice skandální, že 83% studentů to ještě neví, ale soudružka ministrině války Černochová a šéf vojenské tajné služby Beroun, to je ta, co nic.cz vypínání nařídila, to právě jeli napravit. Sami to sice nezvládnou, protože ministra řízené nevzdělanosti Gazdíka nechali doma, ale stačí, že to v uvozovkách nahlásí. Ostatně proto je také pozvali do centrály CIA v Longley. Co všechno nahlásili, není známo, ale určitě nešlo o vozovkách práskačství, jen soudružskou výpomoc. Potitulek Kdo je v bunkrech? Pro nás je dezinformace novinek však zajímavá něčím jiným, ta skupina uvězněná v katakombách pod železárnami z nějakých důvodů patří k nejsledovanější jednotce nácků, z jejich asi 60 tisícové armády na východní Ukrajině. Zprávy dostáváme výhradně o nich, jejich velitele poskytují přes satelitní telefony rozhovory americkým médiím a nebudou to jediná čísla, která vytáčejí. Zmíněná centrála CIA má o ně totiž také extrémní zájem. Právě tak jako dosavadní francouzský prezident, ale i kanadské a britské tajné služby. Vrcholně pozoruhodné pak bylo, když Vladimir Putin v přímém televizním přenosu dal ruským jednotkám rozkaz, aby neprostupně obklíčené železárny dál držely pod kontrolou, ale s likvidací profesionálních vrahů v podzemí nespěchaly. Podle všeho totiž probíhají mezi Kremlem a Washingtonem intenzivní vyjednávání o jejich osudu. Přitom by stačilo uzavřít přívod vzduchu do podzemí a jeho v úvozovkách nájemníci by brzy vypochodovali s rukama nad hlavou. Místo toho azovští dál úpěnlivě prosí američany a NATO o zorganizování v uvozovkách mise, která by je dopravila do v uvozovkách třetí země. Po titulek pojede tam Fiala? Je prostě jasné, že v podzemí se nalézá něco v uvozovkách vzácného, kromě obvyklých živých štítů z civilního obyvatelstva, které kijevský režim už dokonce přestal vyvracet jako dezinformace, ale tvrdí, že na ně má právo. V závorce není divu, šlo o obvyklou taktiku ustupující hitlerovců a on je jejich právoplatným dědicem. Jeden americký generál to už vzdal a vydal se ruským jednotkám, ale o zbytek trvá nestenčený zájem. V železárnách prostě viditelně uvízlo několik západních v uvozovkách S či SS, která jsou pro NATO ještě mnohem cenější. A právě tak mnoho dokumentů v závroce ať již v jakékoliv fyzické podobě, které mají podobnou cenu jako získané důkazy o amerických biologických laboratořích, u ruských hranic či o přípravě v uvozovkách špinavé jaderné bomby. Bude to ještě hodně zajímavé. Výsledky však budeme spíš muset v uvozovkách odečítat z toho, co se stane či naopak nestane, až železárny padnou. Nebo že by se do nich vypravil Petr Fiala s německou helmou v doprovodu Tajvance vystrčila? To by byl nečekaný happy end. A tolik celý článek.